sestřičko. Další pohádka. A zase jsme tam ty špatný. Chápeš to? No v klidu. Jak mám být v klidu? Jak mám být v klidu? Pořád jsme ty špatný. Pořád tam o nás píšou, což je samozřejmě super. Píšou o nás. Ale jsme furt ty špatný. Sestřičko, všechno se dá vyřešit. Jasně, a jak se to dá vyřešit? Jak tohle budeš, sestřičko, řešit? No, když ono se to tak nějak vyřešilo samo. Ano, ono se to vyřešilo samo. To tady jako teďka ty věci se řeší sami a ještě tady chceš nějakou hloupou knížku. No, Co to máš za knížku? To jsem takhle šla a potkala jsem starce, který spal a měl tu knížku u sebe. No a co mi je do starce a do nějaké knížky? Je plná pohádek. No. Podívej, tady o nás zase píšou. Pohádek, jasně, zase. No, takhle. Takhle. Počkej. Jsme tam zase zlí. Tím nic nevyřešíš. No a vyřeším, zničím to, roztrhám to a prostě nebude nic. A já budu spokojená. A ty taky budeš spokojená. No, ale já si myslím, že by možná bylo lepší si tu knížku nechat a někam ji schovat. Jakože bychom jí takhle pomaličku ničili. Strhali. A jednotlivě pohádky schválili. No tím pádem nikdo už tu pohádku nikdy dokupy dohromady. A tím se vlastně veškerá moc nad pohádkovým světem stane naše. Super. Jak jsem už příliš stál. A tak jsem se nemohl na takovou pouť vydat s nimi. Však průvodce poskytnout jsem mohl. A pro tak těžký úkol jsem mohl vybrat jen jedinou postavu.